manžel Dany Emingerové a dotaz zněl, co na to říká manžel. Čímž jsem dospěl sobě. No co na to může říct, když už je napsaná, že jo? Moc hezká. A v tom procesu psaní, jak byl jsi u toho? Viděl jsi to, co ona dítě dělá za zády? Viděl jsem to a bylo to chvilkama hrozný. Myslím, že jsem se cítil asi hůř než maminka. Ale tak už mám svůj věk, abych se s některými věcmi srovnal. No, jsem se srovnal s horšími. Jak jsem se srovnal s touha. No. A ty jsi tam, tam jako kdo v té knize? Jak se jmenuješ? Ty jsi dáš legraci. No, Petr Pravda. To má krát zadrnčí. Je některá jména, která mají jako ještě jako spolopaty z čičtin, která mají to ryčné R. Petr Pravda, Robert Rohanský. Je pravda, že se mi kdysi nějaká SMS-ka asi podařila.